Dnes také řešíme případ, který se týká rodinných vztahů. Dědeček žaluje svého vnuka. Je zarážející, že po všech těch upozorněních a docela důrazných upozornění v televizi, v novinách, jsou někteří staří lidé pořád tak naivní. Já opravdu nechápu, jak mohl dědeček darovat svému vnukovi dům, aniž by se jakkoliv pojistil. Ale vždyť se sama četla, že než došlo k přepisu předmětného domu, byl vztah dědečka a vnuka téměř ideální. A i tak? Staří lidé jsou prostě nepoučitelní. No a přesně to bylo v odůvodnění soudu prvního stupně. V darovací smlouvě není ani zmínka o tom, že je vnuk povinen vůči dědečkovi plnit jakékoliv povinnosti. A všimli jste si jedné věci? Mm-mm. Že žalovaný tedy vnuk umístil svého dědu do domova důchodců i hned poté, co mu děda podepsal darovací smlouvu? No, ale podle... To od něj opravdu nebylo hezké, že? Podle prokazování prvního soudu mladý neudělal nic v rozporu s dobrými mravy. Soud to vyhodnotil tak, že děda měl alespoň trvat na věcném břemenu, což bohužel neudělal. No tak to budeme dneska projednávat. Já myslím, že děda, tedy žalobce, má nějaké pádnější důkazy, protože jinak by to nehnal až k nejvyššímu soudu. Posaďte se. Zahajuji jednání nejvyššího soudu v právní věci žalobce Karla Nezvady proti žalovanému Přemku Homolkovi o odvolání se proti rozsudku, jehož předmětem bylo vrácení daru rodinného domu s příslušnou zahradou. Pan Karel byl veselý člověk skoro celý život. Poslední rok se však usmívat nedokáže. Ke špatnému psychickému stavu přispěly neschody s jeho vnukem. Přemek je bezvýhradně zamilovaný do své mladičké partnerky. Necítí se být vinen v ničem, co se dědečka týče. Přemek mu, podle vlastních slov, zajistil klidné stáří. Paní právní zástupkyně žalobce, předneste váš návrh. Vážený senáte, žalobce se odvolává proti rozsudku soudu prvního stupně. Žalobce uzavřel s vnukem darovací smlouvu, na jejímž základě mu daroval dům a zahradu. Svá práva o péči si bohužel nijak nepojistil, například závazkem ve smlouvě nebo věcným břemenem bydlení a podobně. Vnukovi důvěřoval. Do té doby měli korektní vztah. Vše se změnilo, když si vnuk našel novou přítelkyni. Tehdy se jejich vztah narušil a chování žalovaného vůči žalobci je v rozporu s dobrými mravy. Žalobce proto dar odvolal jako nevděčnost podle paragrafu 2072 nového občanského zákoníku. Navrhujeme, aby nejvyšší soud zrušil rozsudek soudu prvního stupně. Děkuji. Pane žalobce, postavte se, prosím. Uveďte stručně důvody, které vás vedly k tomu, že jste svůj majetek, tedy dům a zahradu, daroval žalovanému, tedy svému vnukovi. Protože Přemeček, já ho bral jako svýho syna, kterého jsem nikdy nemohl mít, hodnej vnuk a prostě chtěl jsem mu udělat nějak radost, tak proto jsem mu daroval ten dům. A když jste se rozhodl tu nemovitost vnukovi darovat? Rozhodl jsem se tu nemovitost vnukovi darovat před rokem. A bavil jste se se svým vnukem o svém záměru ještě předtím, než jste podepsal darovací smlouvu? Ano, pane soudce. Projednávali jsme to ve vší pohodě, jsme se domluveni bez nějakých nátlaků, normálně jsme se to probrali tak normálně. Vidíš to, říkáš to sám, bez žádných nátlaků, tak já nevím, proč jsme tady. Pane žalovaný, prosím, nevstupujte do výst. Pane žalobce, můžete potvrdit, že na vás váš vnuk nebo žádná třetí osoba nečinil jakýkoliv nátlak, abyste darovací smlouvu podepsal? Můžu potvrdit a přísahám na součest. Jaký jste měli vztah s vaším vnukem předtím, než jste mu ten dům daroval? Bezpříkladně úplně nádherný prostě. Prostě chovali jsme se sobě, patřili jsme tam jeden k druhému, jeden druhý bez sobě, jako jsme nemohli žít, prostě byli, vyhovovali jsme si, všechno tam bylo v pohodě, jako nádherný prostě soužití.
Nemůžu si stěžovat. Které bylo dlouholeté, ano? Ano, bylo to dlouholeté. Pane žalobce, ve vašem domě jste žil dlouhá léta s vnukem a s jeho rodiči. Ano. Jeho rodiče se odstěhovali? Ne, bohužel ne. Takhle, abych to upřesnil. Jeho maminka totiž, moje dcera, zemřela před 5 lety, bohužel na rakovinu. A tatínek, jako zeď, jeho tatínek, po 2 měsících si našel přítelkyni novou a z toho domu odešel. Nevím kam, ale prostě odešel. Vy jste daroval, podle tedy záznamu ve spise, vy jste daroval vnukovi ten předmětný dům až po 4 letech po smrti vaší dcery. Z jakého důvodu? Ano, nebyl. Podle mě nebylo kam spěchat a nějak jsem nad tím nepřemýšlel. Ono taky dneska, když rozhodněte se, honem někam běží nějaký úřady, notáře, právníky a tohle to ty podpisují takový ty akce, všechno, já na to nejsem stavěný, tak jsme se k tomu odhodla před rokem. Já myslím, že jsem tím nic neskazil. Takže jste byl zaneprázdněn, nebyl tak na to čas. Pane žalobce, v darovací smlouvě jste se nijak nepojistil, abyste mohl dál dům užívat. Proč jste se nepojistil? No samozřejmě, protože měli jsme nádherný vztah spolu, tak jsem nepředpokládal, že by byly nějaký problémy. A teď problémy nejsou. Problémy nejsou. Vy jste si to tedy celé představoval tak, že vnukovi darujete váš dům a váš vnuk vás tam nechá v klidu dožít, ano? Ano, tak nějak jsem si to myslel přemečku, tak nějak, že přesto, mi tam necháš pane dožít. Žalobce, se váš vztah nějakým způsobem narušil. Proč tedy chcete tento darovaný dům zpět do svého vlastnictví? No, narušil se, protože od té doby, co si našel, co si tam nastěhovala přítelkyně, tak se ten vztah obrazně řečeno narušil. Dědo, nech Petru bejt, pořád se do ní jenom navážíš. Od začátku seš proti ní, tak už jí nech bejt, OK? Přemku, ty to nechceš přiznat. Ta holka tě vodí za nos, není pro tebe. Podívej se, co jí kouká z očí. No, pane žalobce, komunikujte se soudem. Ještě stále jste neuvedl konkrétní důvody. Proč chcete dar nazpátek? No, protože se rozhodli, přišli za mnou, že tam budou dělat rekonstrukci a že by bylo pro mě vhodný, kdybych si našel někde, abych se někam uklidil, nebo podle mě, jak si to představili, aby no, že mi uklidil, ne, abys měl klid, byl jsi jo, v čistým prostředí. No, to říkáš tak... ty. No, a kdo vám to řekl, kdo vám to navrhl? No, oba současně, že si rozhodli, že by bylo dobrý, kdybych šel na 4 týdny do domova důchodců skrz můj zdravotní stav, že bych tam neunesl ty práce rekonstrukční, kde je prach a tohle stále jako sám. A teď je to pravda, sám si s tím souhlasil. Jo, souhlasil jsem, Přemečku, souhlasil, to máš pravdu. A nepředpokládal jsem, že tam budu rok. No já za to nemůžu, že se to tak vleče. No, to říkáš ty. Pane žalobce, řekl jste vašemu vnukovi, že se chcete vrátit domů? Samozřejmě, že jsem mu to řekl. On o tom moc dobře ví. Děkuji, já nemám víc otázek. To zatím stačí, posaďte se. Děkuji. Paní právní zástupkyně žalovaného, předneste váš návrh. Děkuji. Vážený senáte, soud prvního stupně rozhodl správně. Navrhujeme rozsudek potvrdit. Je přece jasné, že žalobce daroval žalovanému dům svobodně, bez nátlaku a hlavně kvůli tomu, že můj mandant se žalobci věnoval a měli spolu vždy hezký vztah. Skutečnost, že žalovaný nechodí za žalobcem do domova důchodců každý den, že s ním neslaví narozeniny, svátek, přece není důvodem k vrácení daru. Můj mandant se o žalobce postaral i po darování domu, kdy mu zajistil důstojný život mezi vrstevníky v domově. Vzhledem k výše uvedené skutečnosti žalovaný navrhuje, aby nejvyšší soud rozsudek soudu prvního stupně potvrdil a aby návrh žalobce zamítl v celém jeho rozsahu jako neopodstatněný. Děkuji. Pane žalovaný, postavte se a vyjádřete se k návrhu. No tak, co tady děda říkal, tak je vesměs pravda, až na to, že jsem se nějak změnil, co jsem si našel přítelkyni, já se domnívám, že jsem pořád stejný. A jak si vysvětlujete, že váš dědeček vaše chování vnímal jinak?
No, tak to já nevím, protože jsme několik měsíců žili všichni tři v tom domě, teda jako já, moje přítelkyně a děda. A všechno bylo v pořádku. Vlastně proti tomu domovu nic nenamítal a souhlasil, že tam půjde. A jak jste se o svého dědu staral? Během toho, co bydlel v domě, myslím. No, toho bylo hodně poměrně, protože od doby, co umřela máma, tak jsem vlastně vařil, protože děda si není schopen uvařit ani míchaný vajíčka. Potom jsem prál, uklízel, chodil nakupovat, prostě úplně, úplně všechno. Děda nehnul ani prstem. Kecej, prosím tě. Nehnul jsem ani prstem, ještě řekni, že jsem se valil na kanapy. No, teď jo. Aha, no. A co také ty, jak jsem tě obskakoval, když jsem udělal třeba houbou smaženici, nech jo, tě domluvit. Ano, ano, chodil jsi si jenom na houby, sbíral bylinky a krmil králíky. Venčil jsem šarika a všechno, jo, jo, a čajky chutná no, ode mě. A najednou cvičoval si stavičky srdcem. To bylo tak všechno, no, promiň, jasně. Dovolíte, pane předsedo. Pane žalovaný, pan žalobce, váš děda nespochybňuje, že váš vztah před darováním domu nebyl špatný, dokonce ho nazval nádherný, ale vaše nynější vztahy evidentně nejsou ideální. Je důvodem vaše přítelkyně nebo ne? Já si spíš myslím, že důvodem je, že prostě jsme dědovi řekli, že by bylo lepší, kdyby už dožil s lidma, s kterýma si má co říct. Přeci jenom my s přítelkyní máme úplně, úplně jiný zájmy než děda a nemůžeme se pořád o něj starat. A prostě souhlasil, že tam půjde. A souhlasil, nevím, že ano, půjde do domova důchodce. Ano, souhlasil. Ale vy jste mu původně slíbil a pan žalobce to sám řekl, že tam půjde jenom na 4 týdny a už je tam rok. No, já jsem mu řekl, že to můžou být týdny, ale že to můžou být i měsíce, možná i roky. Prostě já za to nemůžu, že se ta rekonstrukce prostě tak vleče. A já si myslím, že tam dědovi nic nechybí, že tam je o něj dobře postaráno a nevím, no, měl by tam asi zůstat. Bylo to i z důvodu rekonstrukce, jak bylo zmíněno, a kvůli prašnosti. Ano, ano. Podle mě tam má daleko čistší a klidnější prostředí. Pan žalobce má nějaké zdravotní problémy? Má jich poměrně hodně teda. Myslím ve vztahu k té prašnosti. Samozřejmě se mu taky občas špatně dýchá. Přeci jenom ta prašnost při té rekonstrukci je tam velká. Pane žalovaný, uvažujete o tom, že by se váš dědeček mohl do svého bývalého domu vrátit? No, popravdě nevím, protože, jak říkám, pořád s přítelkyní rekonstruujeme a prostě o dědu je opravdu tam dobře postaráno. Já nevidím důvod, proč by tam nemohl zůstat. My se o něj prostě nemáme čas starat. Můžete se posadit. Ten mladý u soudu tvrdil, že dal dědu do domova důchodců jen proto, aby ho uchránil před chaosem, který během rekonstrukce je. Petře, Četl jsi ten spis od začátku do konce? Proč? No, protože dědeček tvrdil, že se byl v domě podívat a žádná rekonstrukce se tam nedělá. No, jenže žalovaný předložil plány, faktury, vizualizace, jak to tam potom bude vypadat. Pane předsedo, co vás v tom spise tak zaujalo? Něco mi tu nesedí. Díváte se na ty termíny té rekonstrukce, že? Přesně, podívejte. Děda šel do domova důchodců před 11 měsíci. Prvoinstanční soud se konal před 30 dny. Tehdy vnuk předložil ty smlouvy a plán. A od té doby, to znamená 5 měsíců, se vůbec nic nedělo. Žádná rekonstrukce, nic. Ano, žalobce tvrdí, že tam dodnes nikdo nic neudělal. Jenže žalovaný tvrdí, že se s rekonstrukcí už začalo. Barbaro, máš nějaký důkaz? No, pro mě je mnohem důležitější zjistit, jestli má vnuk nějaký relevantní důvod, proč umístit svého dědu do domova důchodců a nechat ho tam dožít. A vůbec, jestli mu skutečně na dědovi už nezáleží. Proč mám takový pocit, že nám ten mladý lže? No, jestli lže nebo nelže, to zjistíme. Možná, že je to mnohem složitější, než to na první pohled vypadá.
Pane žalobce, postavte se. Chodí vás váš vnuk do domova důchodců navštěvovat? Aby řekl pravdu, jestli můžu. Párkrát tam byl, přinesl jsem tuhle nějaký jabko nebo tak. No, párkrát tam byl jako a já párkrát to tam chodím neřeším, pořád, jako... dědo, jak můžu. A jak probíhají tyto návštěvy? Cítíte ze strany vnuka zájem o vaši osobu? No, já nevím, abych to upřesnil, jestli to dělá s takový nějaký to, abych si nemyslel, že jako něco špatného o něm, jako že na mě úplně kašle, ale není to zas tak čestý tyho návštěvy. A donesl vám vnuk něco? Jo, při svých donesl, návštěvách něco, ano, co máte rád? Ano, jabka a pak to bylo podivný, pak mi začal nosit nějaký podivný věci jako. Podivný věci, když Petra ti vařila taky a nosil jsem ti domácí jídlo. Jo, pane žalobce, jaké podivné věci? Asi takhle, takový, co mi připomínalo, když jsem žil ještě jako se svojí jako nebožkou, začal mi nosit osobní věci, knížky, fotografie. No a pak později tam začal nosit i pro Boha i nějaký nádobí, že už to nepotřebujou. No a takový prostě, jako už jako by tím řekl, hej, ty už k nám nepatříš, my se se těm zbavit, zůstaň tam, také mi to nějak to na mě působilo, já nevím. Ale my jsme chtěli pořídit i nové věci, když jsme rekonstruovali tu kuchyň, tak tam nebudeme mít ty starý otlučený talíře přece. Hovořil jste o tom se svým vnukem, jak vám to vysvětlil? Vysvětlíme to tak, že on mi říkal také, že si chtějí pořídit novou domácnost zařídit a že nebudou používat mý staré věci, které už stejně já prej nepoužívám, jako co mám ještě po nebožce a tohle, co jsem se dostal i svatebním darem kdysi, dávno, no. Že už to je nepotřebný a starý jako a pro něj jako už takový neaktuální, jako sobě potřebovali k životu. No, teď je to pravda. No. Pane žalobce, to neznamená, že tím jsme dali jasně najevo, že už se mnou nepočítáte. Ale to není pravda vůbec. No. Pane žalobce, jak fungovala vaše domácnost, když jste ještě žil spolu s vnukem dohromady? Bezproblémově. Můžu říct, že bezproblémově. A přispíval na domácnost žalovaný? Jak kdy? Ne, já jsem to po něm nevyžadoval. Já jsem to po něm prostě nevyžadoval. A teď, když žijete v domově důchodců, podporujete svého vnuka? Samozřejmě, když můžu, tak sem tam něco dám. A dal jsem mu jako i třeba svůj důchod, který jsem nepotřeboval, na přilepšenou. Ale dědo, co to vykládáš, všechno většinou můžete padne na... upřesnit, o jakou částku šlo? No, dal jsem mu 200 tisíc na rekonstrukci, která se podle mě nějak nekoná. Všechny svoje úspory a aby řekl pravdu, Přemečku, zbyly mi jenom pouhý 3 000, nevím, za co mě pochováte teda. Můžete se posadit. Děkuji. Pane žalovaný, postavte se. Chcete reagovat na to, co tu zaznělo? No, tak já se musím trošku za dědu omluvit, on už si toho moc nepamatuje, jak to bylo, už to má chudák trošku v hlavě pomotaný. Neříkej, prosím tě. A teď je to pravda. A. Takže není pravda, že vám žalobce dal peníze? To je pravda, ale... A na co vám ty peníze dal? No, dal mi je na rekonstrukci, ale především na rekonstrukci pomníku, teda jako hrobu, kde leží moje mamka a babička. Můžete to nějak dokázat? Ano, jistě, máme tady fakturu z kamenictví, že dělali ten náhrobek i základní desku. Vážený senáte, touto cestou bychom vám rádi předali fakturu z kamenictví. Je zde částka za opravu náhrobního kamene i kamenné desky. Přistupte. Soud konstatuje, že mu byl doručen důkaz, kterým je splacená faktura za kamenické práce ve výši 35 tisíc korun. Soud ji zakládá do spisu jako listinný důkaz. Pane žalovaný, jakým způsobem jste o žalobce projevoval svůj zájem? Tak jak už jsem říkal, bylo to hodně, ale například jsem chtěl, aby děda šel trošku s dobou, tak jsem mu koupil počítač, nebo teda jako notebook. A však si ho vzal i do domova důchodců sebou. Ten notebook jste koupil z těch darovaných peněz? Ano, ano.
Aha, a kolik stál? Asi 13 000 korun. Tady mám účtenku, jestli můžu vám ji předložit. Vážený senáte, my namítáme, protože žalovaný už po několikáté dnes nemluví pravdu. Všem nám tady lže. Jak to chcete dokázat? Podle žalovaného má být ten laptop, jak ho nazývá, nový. To je on. A vy máte možnost se podívat, v jakém je stavu. Je to starý počítač, koupený z druhé ruky a troufám si tvrdit, že tento počítač dosluhuje, pokud už nedosloužil. A jeho maximální hodnota může být 500-700 korun, ale je spíš na vyhození. Pane žalovaný, je tento počítač ten, který jste koupil svému dědečkovi? No, ano. A kdy jste mu ho koupil? Je to pár měsíců. A to za pár měsíců stihl váš dědeček takto poničit ten počítač? Tak bohužel stává se, děda si prostě věcí moc neváží, no. Co to povídáš, nevážím? No, teď je to pravda. Já jsem se o něj staral i přiklejoval jsem ho dečkou po babičce, kterou jsem je po mý nebožce. No, to bych chtěl vidět. Pane žalobce, je pravda, že jste vy zničil ten počítač? Prosím vás, já jsem se o něj staral, já jsem ho opečovával, jak kdyby to byl nějaký poklad. Přiklejoval dečko, ani jsem na něj moc nepracoval. No, takže tak jak mi ho dal, tak je. Pane žalovaný, upozorňuji vás, že jste pod přísahou. A křivá výpověď může být trestně stíhána, ano? Zvažte pro to, co řeknete. Skutečně jste dal za tento počítač 13 000? No, když byl nový, tak ano. Akorát tohle je teda můj starý notebook. Takže jste chtěl soudu předložit účtenku jediného počítače, ano? Ano, já jsem opravdu dědovi koupil nový počítač, opravdu stál 13 000 korun. Jenom mě prostě bylo líto ho dát dědovi do domova důchodců, prostě jsem se bál, že by mu ho tam mohl někdo ukrást, tak jsem mu radši dal ten svůj starý notebook. Takže jste se pokusil soud obelhat, je to tak? Ne, to... No. Pane žalovaný, jak je to s tou rekonstrukcí? Podle žalobce se v domě nic neděje? Ne, to se tam děje, jenom teda ještě rekonstruujeme kuchyň. Mám tady i nějaké fotografie, které můžu předložit, že opravdu rekonstruujeme, ale bohužel se to trochu vleče, ještě je potřeba doladit nějaké detaily a tak by to mělo vypadat potom, jak uvidíte. Vážený senáte, toto jsou fotografie z nově rekonstruované kuchyně. A druhá fotografie je z obývacího pokoje. Pane žalovaný, já se vrátím k tomu, co dědeček řekl v předchozím výslechu. On tvrdí, že od vás nechtěl vůbec žádné peníze na chod domácnosti. Vy jste mu nic nepřispíval. Z čeho se platilo inkaso, tedy elektřina, plyn, voda, potraviny, pouze z jeho důchodu? Ne, já taky pracuju, sice nevydělávám příliš, ale co můžu... Ale tak... dědeček od vás vůbec nic nepožadoval, žádné finance? Ne, jako vysloveně nepožadoval. Děkuji. Pane žalovaný, z dosavadních vašich výpovědí je absolutně patrné, že vy se svým dědečkem pod jednou střechou nechcete bydlet. Řekněte nám upřímně, z jakého důvodu? No, tak těch důvodů je víc, ale hlavně proto, že děda je na tom zdravotně špatně. Prostě má vysoký krevní tlak, silnou cukrovku, často se mu udělá nevolno a já bohužel nejsem zdravotník, abych mu mohl poskytnout dostatečnou péči. Vy jste se měli s dědečkem vždycky rádi. Máte ho rád i teď? Já si myslím, že ano a právě pokládám... Myslíte nebo máte? Ano, mám a právě to pokládám tady to za úplně zbytečný, nevím proč... Pane žalovaný, vy jste řekl, že se vašemu dědečkovi zhoršil zdravotní stav. Kdy? Tak už je to díl.
Můžete to spojit s tou situací, kdy se k vám do vašeho bydlení, společného bydlení, nastěhovala vaše partnerka? Tak už předtím nebylo moc dobře, nebývalo moc jste dobře. Jste si tím jistý? Ano, ale teda, když se potom nastěhovala jako moje přítelkyně, tak no, prostě je to... Co můžete říct o zdravotním stavu vašeho dědečka? No, je to trošku trapné, protože... I když je vám něco trapné, tak buďte tak hodný a buďte konkrétní. Prostě děda už se občas i počůrával a jsem tam ani stolici neudržel. Bohužel je to tak, no. Petra potom, on si sám věci nevypere, tak chudák přítelkyně to po něm musela prát a kolikrát jí z toho bylo strašně nevolno. A promiň, dědo, ale je to tak. No, jen si přisaď hezky. No, vždyť je to pravda. Neděj ze mě úplně nemohoucího dětka. Já s tebe nic nedělám prostě. Tak to je, tak už se s tím smíř. Zase přeháníte, co jsou vymyšlivý nějaký dedukce vaše. Pane žalovaný, je zdravotní stav vašeho dědečka jediný důvod, proč si ho nechcete vzít zpátky k sobě domů? Těch důvodů je samozřejmě víc. Kromě toho zdravotního stavu... Prostě už si je rádi vyslechneme. Už taky je mi 30, což jen pokládám za nejvyšší čas založit rodinu. S přítelkyní chceme mít děti a to je prostě malý dům, dvoupokojový. Bylo by tam málo místa, s dědou ještě vlastně míň a peněz by se taky moc nedostávalo. Jak s tím souvisí peníze? No tak já nevím, jestli jste studovali ten spis z předchozího soudu, ale tam jsem uváděl, že doplácím na domov důchodců 200 korun měsíčně. Pane žalovaný, nemějte obavy o to, zda jsme si prostudovali spis, ano? Mimochodem, kdybyste svého dědečka měl u sebe, tak byste ušetřil minimálně těch 200 korun, je to tak? No. Máte ještě nějaké otázky? Ne, děkuji. Pane žalovaný, posaďte se. Žalovaný na nás hraje divadlo. Jak to myslíte? Lže nám. S absolutním klidem nám předloží falešný doklad. No, já jsem na takové věci docela hodně háklivý. Strhl na sebe negativní pozornost. Dědeček se o něho staral, jak nejlépe dovedl celých 29 let. Celých 29 let spolu žili v absolutní shodě. Dokud byl dědeček zcela zdrav, tak mladému nevadil. No ale ať chceš nebo nechceš, mladej má v podstatě pravdu. V čem, prosím tě? No, v domově důchodců je o starého pána dobře postaráno. Má tam zdravotní péči, pravidelnou stravu, prostě všechno. A když se na to mladej necítí? Petře, tomu člověku je teprve 65 let. No tak tím spíš. Jeho zdravotní stav už se bude spíš jen zhoršovat, ne naopak. 65 není 80. Navíc ten mladý nepředložil jediný doklad o tom, že by dědeček potřeboval 24-hodinovou zdravotní péči. Představ si to. Žiješ 65 let v jednom domě. A když ti je 65, tak tě tvá rodina šoupne do domova důchodců. Vždyť tam bývají mnohem mladší klienti. Ze strany mladého tam není vůbec nic korektní. Přesto si myslím, že starému pánovi je v domově důchodců mnohem líp. Nic mu tam nechybí. No a není relevantní důvod, aby se vrátil domů. Je nutné mít na paměti, že my tady neposuzujeme, jestli je lepší pro žalobce domov důchodců, anebo být doma. My máme rozhodnout, jestli má právo na vrácení daru. Bohužel, ať chceme nebo nechceme, tak takové věci se prostě stávají. Oni se nepojistí formulkou třeba jako právo na dožití nebo při změně péče se smlouva ruší. Možná, že advokáti, kteří smlouvu sepisují, by je mohli na to upozornit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává Petru Homolkovou. Den. Petra Homolková je sebevědomá mladá slečna, která si nebere servítky. Jejím životním krédem je věta, co si nevybojuješ,
to nemáš. Paní svědkyně, popište svůj vztah s žalobcem. Úplně v pohodě. Prostě je to Přemkův děda a tečka. A co to znamená úplně v pohodě? Já nevím, co vám mám tady o tom povídat. Znám jeho dědečka spíš z vyprávění, že jo? Bydleli jsme spolu jenom pár týdnů a pak šel do Starobince. A je to tady, do Starobince. To se vám hodí do krámu. Tohle to nazvat do Starobince, také se vy zbavit, že jo? Já? Aha. Já, že jsem se vás zbavila? Co já s tím mám společného? Paní svědkyně, byla jste poučená, jak se máte u soudu chovat. Ano, tak vás žádám, abyste aspoň nějakým vhodným způsobem se zbavila té žvíkačky, co máte v ústech. Tak. Paní právní zástupkyně žalovaného, navrhla jste předvolání svědkyně, prosím, můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, se žalobcem jste sice bydlela jenom pár týdnů, ale prý jste se o něj starala po jeho zdravotní stránce. Mě by zajímalo, jakým způsobem. No tak takhle, vážení. Jak jistě víte, Přemek chodí do práce, že jo? A v době, kdy byl Přemek v práci, bylo třeba jít s dědou na kontrolu k lékaři. No a kdo s ním šel? Já. A kolikrát jste byla se žalobcem na této kontrole u lékaře? Za těch pár týdnů 4x. Protože on tam sám schopnej není dojít. Vy jste mluvila s jeho ošetřujícím lékařem. Bavili jste se o tom, v jakém je zdravotním stavu? Jasně. Pan doktor mi řekl, že už to lepší nebude, že nemládnem, že jo? Dědovi se totiž velmi zvedl cukr. Když jsme chodili k doktorovi, tak měl taky vysoký tlak. Horní tlak měl vždycky kolem 190, což je hrůza. Báli jsme se o něj, že jo? No vidíš, dědo, prostě je lepší, když tam zůstaneš, tam je o tebe postaráno. My si prostě s tímhle nevíme rady. No jasně, ty mi tam nechte na doživotí. Paní svědkyně, a bránil se zpočátku žalobce tomu, že by do toho domova důchodců šel? Ráda bych upozornila na jeden důležitý fakt. Děda nám sám říkal, že by tu rekonstrukci nezvládl, že bude prach, hluk, stres, bordel. To byl jeho nápad. O jakém nápadu teda mluvíte? No, sám nám řekl, aby jsme mu něco našli, dokud budeme rekonstruovat. Jo, Promiň, já jsem myslel, že mě budu se nastěhovat k paní sousedce Krausový. Tam se známe 50 dědo, let. Dědo, ty se ještě furt nepochopil, že po tobě Krausová jela jenom proto, abyste spojili tvůj a její pozemek. Však už baba viděla, jak si tam ten její povedený vnuk staví svůj dům. Ale to jsou jenom ty tvoje dedukce a tvý domněnky, prosím tě, ale za 50 let. Ale to je pravda, let, ale tohle tě nemá cenu se o tom sebou no, bavit. No jasně, takže prostě svojí babičkou ještě vůbec, já se nebudu k tomu vracet, protože byste stejně nepochopili, budeš mít svůj nějaký to. Tak já bych s dovolením pokračovala, děkuji. Paní svědkyně, jak ta rekonstrukce probíhá? Super, viď? No. No akorát jsme netušili, že to bude trvat tak dlouho a že nám to sežere tolik peněz. Už jsme na tom utratili něco přes 100 000 korun. Vážený senáte, ráda bych vám předala účtenky a faktury. Jsou v částce přes 100 000 korun a všechno jsou to věci na rekonstrukci domu. Přistupte. Soud materiál pro studii a založí do spisu jako listinný důkaz. Pokračujte. Paní svědkyně, uvažovali jste o tom, že po té rekonstrukci by se žalobce nastěhoval zpátky? No, ta možnost tu sice vždycky je, ale ještě jsme se o tom s Přemkem nebavili. Máme hromadu práce, nezabýváme se malichernostmi. To já jsem malichernost, jo? Vy jste tak vztahovačnej. Slyšíte to, já jsem malichernost. Vy jste tak vztahovačnej, nechtejte mě to za smrčko, nech to jo? Bejt, nech to bejt, to nemá smysl. Jaký pak nech to bejt? No, teď s tebou není řeč pořádně. No, jasně. Paní svědkyně, měla jste se žalobcem během té krátké doby, co jste u nich bydlela, nějaké neschody? No ano, samozřejmě, ale na to už jsem pomalu zapomněla. Například jsme měli problém s tím, že nechtěl, abych mu píchala inzulín. Proč vám vadilo, že si chce inzulín píchat sám? No, protože si ho píchal úplně hrozně, neuměl to. Vždycky si chtěl píchnout inzulín a všechno mu to vyteklo na koberec, že jo? A kdo to pak uklízel? Já. Proč odmítal svědek vaši pomoc? Tomu nerozumím. No, protože prý není žádný invalida, že jo? A že si poradí sám.
Je dost tvrdohlavej a nikdy ode mě žádnou pomoc nechtěl. Snažila jste se žalobci pomáhat i v jiných směrech? Jasně. Chtěla jsem umýt v baráku okna, ale on mi to nedovolil. Umyl je sám a dostal chřipku, že jo? No, a kdo mu vařil čaj? Já. Kdo mu dával léky? Já. No? Paní svědkyně, ještě se zeptám na jednu věc. Můj mandant za svým dědou do domova důchodců chodil. Vy ne, proč? Já jsem se starala především o to, aby mu tam měl Přemek co odnést. Den předtím jsem navařila domácí jídlo, napekla koláče, nakoupila ovoce. Všechno mu tam odnes. Všechno. Je evidentní, že vám záleželo na tom, aby se tam žalobce v domově důchodců cítil jako doma. Je to pravda? No, sámo, tak jsem snad normální člověk, ne? Tak já vám poděkuji, já nemám další otázky. Ta svědkyně se chová velmi arrogantně a žalobce jí je absolutně ukradený. No, mně se nezdá, že by byla nějak programově drzá. No, tak spíš taková rasantní, sebevědomá. Je jí 22, myslím, že jo? Ano. No, takže se k žalovanému nastěhovala v 21. Ano, ta žvíkačka to byl opravdu vrchol inteligence. Ona se v tom domě chová jako paní domácí, tedy z její výpovědi toto vyplývá. A myslím si, že dědečkovi vůbec nechce pomoci. Ale já bych taky nebyl tak striktní. No, představ si situaci, že se děda vrátí domů. S přítelkyní svého vnuka evidentně nevychází. Tak společnou řeč nenašli, aspoň zatím. Uh-huh. No, tak je to tak na 50 na 50, že? No a to je to, co chci říct, no. Myslím si, že ti tři by společně v jednom domě bydlet nemohli. To by došlo k vraždě jednoho z nich. Nepřeháněj. Tak víš, jak to myslím, no. Polož si otázku, kam se mladí vrtnou, když nebudou umět s dědou vyjít? Tohle s tebou vůbec nehodlám řešit, ale položím ti ještě jednou stejnou otázku, kterou už jsem ti dneska dala. Četl jsi ten spis od začátku do konce, řekněme detailně? Kolegové, dneska jste na sebe nějak obzvlášť nabroušení. Nejsme, pane předsedo. Tohle je pouze pracovní zápal. Ach, tak. Všimli jste si, co je uvedeno v zápisu z jednání soudu prvního stupně? Je tam jeden velký úsek, já jsem si udělala poznámky, věnovaný majetkovým poměrům žalovaného. Je výlučným vlastníkem jednopokojového bytu, který získal titulem dědictví po své zemřelé babičce, tedy po matce svého otce. Poté, kdy ona zemřela, tak rodina našla závěť, ve které on byl stanoven jako jediný a výlučný vlastník tohoto bytu. A víte, co s tím bytem dělá? Celá léta ho pronajímá. Pořád je tu ta darovací smlouva, ta nás nepustí. A bohužel, žalobce, tedy děda, se v ní nijak nepojistil ve svůj prospěch. Já vím, ale pokud by ta mladá do toho nezasahovala, ti dva mohli spokojeně žít tak, jako žili doposud. A žili spolu šťastně, dokud nezemřeli. Tak to je krásný happy end, ale v tomto případě myslím zcela nereálný. Paní právní zástupkyně žalobce, můžete svědkyni klást otázky. Děkuji. Paní svědkyně, já bych si od vás taky nenechala píchnout inzulín vzhledem k tomu, jak se tady prezentujete. A už vůbec jenom umím představit, že se o tohoto člověka jakýmkoliv způsobem staráte, jak tady prezentujete vy a váš partner. Ale k věci. Můj mandant vám daroval 200 000 korun bez úšklepků, prosím, ano, odpusťte si to. Daroval vám 200 000 korun na tu rekonstrukci a na opravu pomníku jeho nebohé zesnulé ženy a dcery. Je to tak? A vy jste ho za to všechno, z toho vděku, za to poděkování, šoupli do starobince. Námitka. Super. Paní právní zástupkyně, přeformulujte otázku. Dobře. Pane předsedo Senátu, můj mandant má prosbu. Rád by ještě jednou viděl fotografie z té rekonstrukce, které se tady prezentovaly, protože má pocit, že se ze strany jeho vnuka jedná o podvrh. Je možné se na ně ještě podívat? Prosím, ukažte tu fotografii. Takže pane žalobce, na co jste si vzpomněl?
to je jasný. Jsem si vzpomněl, že to není ten dům a že v tom bytě už jsem byl. To je kuchyň, tam nekosujete v tom bytě. Vlastně to je byt, který on zdědil po babičce ze státové strany. Víte to určitě. 100%. Pane žalovaný, postavte se. Kdy vznikly tyto fotografie, které jste dal soudu jako důkaz? No tak nedávno, jako v kuchyni. Ano, v kuchyni, ale v jaké kuchyni? No, jako v mojí kuchyni v tom mém bytě. To znamená, že jste soud zaváděl? Ne, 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 já jsem nikdy neřekl, že je to z rekonstrukce domů, pouze jsem řekl, že... No, vy jste řekl, že rekonstruujete, ale pomalu. Ano, ano, že se to vleče, že ještě potřeba doladit pár detailů. No a jaký je v tom rozdíl? No, že chceme zrekonstruovat takhle i ten dům, že chceme, aby ta kuchyň a obývák vypadaly prostě stejně jako v tom mém bytě. Pane žalovaný, vy si myslíte, že si můžete se soudem takhle pohrávat? Ne. Vaše jednání může být klasifikováno jako pohrdání soudem, ano? Sedněte si. Máte na svědkyni ještě nějaké otázky? Ano, děkuji za slovo. Paní svědkyně, vy jste si nedávno koupili s panem žalovaným auto. Ano, to je pravda. Odkud jste vzali peníze? No, z těch dědových, že jo? Prosím? On vám dával na auto? Z těch dědových peněz, ne, on vám dával na auto peníze, on vám dal peníze na rekonstrukci a na pomník. Ale my potřebujeme auto. Vzali jsme si na auto 15 tisíc, koupili jsme si starý vůz, protože potřebujeme prostě auto. Však taky potřebujeme, když jsem jezdil za dědou, tak jak no, tam mám jezdit? Lepší autem, když jsem uvozil věci. Přesně tak. Když jste ho potřeboval přestěhovat postupně do toho domova důchodců, tak jste mu tam navážel tím autem věci. Ano, rozumím tomu. Ne, ne, když jste sama slyšela, že vlastně přítelkyně mu vyvařovala a tak jsem mu tam vozil domácí stravu. Ano, ona je úplná matka Tereza, starostlivá. Na co dalšího šly ještě peníze z toho, co vám dal můj mandant na rekonstrukci? Co si ještě financujete? Ještě jsme se z těch peněz vzali taky na svatbu, že jo? Na jakou svatbu? S Přemkem jsme se před měsícem vzali. A budeme mít miminko. No sakra, že o tom já nic nevím, že jste mi se nepoklubili. A dokonce, že jste se brali, ani na svatbu jste mi nepozvali. Fuj, že se nestydíte. No a taky, mimochodem, jo, já v tom domě už mám trvalý pobyt. Aha. Takže uznáte, že by nás tam bylo už moc. Pokud chcete nějaké čím důkazy, lepší? Mohu předložit občanský průkaz. Jasně. Čím dál já, lepší? Já nemám slov a to už je co říct. Vaše chování, milá dámo, je neuvěřitelně arrogantní, hloupé a mimořádně sobecké. Takovýmto způsobem zmanipulovat vnuka mého mandanta a starého, dobrého, hodného člověka vyhnat z jeho domu a zbavit ho o střechu nad hlavou, to už je co říct. Já už raději nebudu pokládat této ženě žádné otázky. Děkuji. Pane žalovaný, postavte se. Vy jste svého dědu neinformoval o tom, že se hodláte ženit? Nepozval jste ho na svatbu? No, tak ono při té rekonstrukci nějak nebyl na to čas, no. Mm-hmm. Dobře. Můžete se posadit. Paní svědkyně, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem dalšího svědka. Soud předvolává Aleše Sáveckého. Dobrý den. Aleš Sávecký bydlí s Karlem v jednom pokoji. V domově důchodců je podstatně déle než žalobce. Trápení kamaráda mu není lhostejné. Jaký vztah máte k účastníkům řízení? Karla znám skoro rok a jeho vnuka trochu přes jeho návštěvy, kdy navštívoval dědu. Paní právní zástupkyně žalobce, můžete začít s výslechem. Děkuji za slovo. Pane svědku, vy bydlíte s mým mandantem na jednom pokoji od začátku, kdy přišel do domova důchodců? No ano, já jsem měl svého spolubydlícího Hájka, který zemřel,
a postel na mém pokoji byla volná, takže když přišel Karel, tak se nastěhoval tam, od té doby se známe. Mm-hmm. Jak byste popsal mého mandanta? Jaký je? Jak byste ho charakterizoval? Je to neskutečně dobrý a citlivý člověk. Mohu říci, že stačí, když slyší, jak hrajou v televizi českou hymnu, tak se rozpláče. Vyprávěl vám někdy o svém životě? Vzpomínal na něco? No, vzpomínal. Vzpomínal o tom, že pro svoji dceru a vnuka dýchal. Celý život přemýšlel, jak bych jim usnadnil život. A proto taky svůj dům dal vnukovi. Mm-hmm. Chtěl se o něj postarat. Chtěl mu dát to nejlepší. Chtěl mu dát to nejlepší. Proto s váma bydlí teďka na pokoji. A teď o dědu je taky dobře postaráno. Pane svědku, jak vnímáte zdravotní stav mého klienta? No, když přišel do ústavu, tak jeho stav byl, dá se říct, dobrý. Postupem doby mu vlivem stresu stoupl cukr a i tlak mu neustále vyskakuje. Námitka, já si myslím, že svědek není odborník ani lékař, aby mohl posoudit, z čeho se mu zhoršuje stav. No, pane svědku, z čeho usuzujete, že za to může stres? No, tak něco jsem slyšel, ale jinak jsem to diskutoval s naší lékařkou, a která nám to vlastně potvrdila, že jeho stav se zhoršil vlivem prostředí. Můžete pokračovat. Děkuji. Přece jen jste spolu podstatnou část dne v domově důchodců. Jak se můj mandant chová během dne? No, abych řekl pravdu, s nikým nemluví, kromě mne. Většinou doby stojí u okna a vyhlíží, zda ho nepřijde navštívit jeho vnuk. Ale vždy tam chodím, co můžu, tak tam chodím. Asi je to málo, no. Podle vás ho vyhlíží marně? Většinou myslím, že marně. Pane svědku, když pořád, je tedy co můžu, tak tam jdu, já prostě musím taky pracovat. Rekonstruovat. Ano. Vlastníma rukama. Pane svědku, když půl dne můj mandant stojí u okna, jak říkáte, vyhlíží svého vnuka, co dělá tu další část dne? Abych vám řekl, modlí se a neustále si přeje, aby umřel. Alešku, prosím tě, proboha, proč to jsem tahal té pomí nebožce? Proč to tahal sebou, proboha? Já vím, Karle, já ti to vrátím. To jsi neměl. Já ti to vrátím, neboj, ale já chtěl jenom, Maria, aby tvůj vnuk viděl, co ti zbylo, a že si přeješ, aby si kvůli němu tady už nebyl. To bolí. To jsi neměl. Omlouvám se. Já vím. Tak myslím si, že všichni přítomní můžou zavnímat, v jakém psychickém stavu je můj mandant. Pojďme se ještě vrátit k meritu věci. Vy jste byl s mým mandantem podívat se, jak probíhá rekonstrukce jeho domu? Ano, vzali jsme taxík a jeli jsme na vesnici. Mohu říct, že se tam vůbec nic nezměnilo. Žádné lešení, žádní řemeslníci. Nic jsem tam neviděli. A Karel povídal, že vnuk tam nehnul v celém domě ani slámou. Co to vykládáte? Vždyť jste v životě v tom domě nebyl. Stál se na ulici, tak je odkud můžete vědět, jestli se tam rekonstruuje nebo ne? Pane svědku, vy jste měl tendenci jít dovnitř do toho domu? Bylo vám to umožněno? Ano, když jsme tam přijeli, tak jsme zastavili před domem. Přišla mladá a povídala, vy a taxikář v žádném případě nemohou vstoupit do domu. Co to mluvíte tady o... Ano. To snad nemyslíte vážně? Ano, nechtěla nás pustit do domu. Říkala, jestli bychom tam šli, že zavolá na nás policajty. Proč? Nevím, no. Proč nás to nechtěla pustit? Asi, že se tam nic nedělo. Vzhledem té diskuze jsem viděl přes okno, jak mladý po cimře skáče a rozhazuje nábytek, schazuje věci s policií a dělá tam nepořádek, aby to vypadalo, jako že se tam něco děje. Proč to tady vymýšlíte? Proč vy vykládáte? Můžete mi přestat skákat do řeči? Pane svědku, proč by něco takového dělal? No, aby to vypadalo, že se tam něco děje. Jinak mám před domem taxikáře, který čeká na můj pokyn a dosvědčí mi má slova. Stačí říct, aby přišel. Řekněte mi, když jste ten dům navštívili,
Žalovaný neměl vůbec tendenci přijít aspoň do dveří svého dědečka pozdravit? No, já jsem ho vůbec neviděl. Děkuji. Z mé strany je to vše. Co hledáš? Moment. Už to mám. A co jde, paní kolegyně? Tady to je. Máme k dispozici zprávu od ošetřujícího lékaře Žalobce. V ní se nepíše nic o výrazném zhoršení zdravotního stavu Žalobce. Je tam pouze, že má cukrovku, vysoký krevní tlak. No ale to měl i předtím, než odešel do domova. No to bude asi trochu jiný problém, ne? Jaký? No já myslím, že svědek nás chtěl upozornit na dědečkův zhoršený psychický stav. No, pokud je pravda to, co tvrdí svědek, je to opravdu hrozné, pánové. Ten Žalobce nesmí trpět. Přišel o manželku. Přišel o střechu nad hlavou, přišel o svou dceru, přišel o svého psa, na kterého je evidentně fixovaný, povídal o tom, jak si rád s ním zajde na procházku. Víte, jak jsou staří lidé na svá zvířata fixováni? No to je pravda, to všechno se může podepsat na psychickém zdraví. A je to na něm vidět. Ten člověk je nešťastný. Myslíte, že když se vrátí domů, že mu bude líp? Že bude mít znovu chuť do života? A toť otázka. Ti mladí mu to absolutně neulehčí. No to vůbec ne. Nezapomínejte, že my řešíme dům. Empatie, přílišná empatie tady nemá co dělat. Držme se skutkové podstaty. Darovací smlouvu můžeme zrušit jenom tehdy, pokud žalovaný je k žalobci, se k němu špatně chová. Nemorálně. No nad tím se zamysleme. Ano, ale on se chová nemorálně. Utratil peníze, které byly určené na rekonstrukci. Koupili si nějaké auto. Oženil se, dědečka na svatbu nepozval. Dědeček se tady doví, že čeká pravnouče. To je málo důkazů. Paní právní zástupkyně žalovaného, můžete svědkovi klást otázky. Děkuji. Pane svědku, vaše dosavadní tvrzení jsou pouze vašimi subjektivními pocity. V domě jste přece nebyl, nemůžete vůbec tušit, jestli se tam něco dělalo nebo ne. Ale já věřím Karlovi, na rozdíl od jeho vnuka, protože ten lže. Proč si to myslíte, že lže? No, protože Karel vypráví, že se tam v tom baráku nic neděje, stále je to stejný. A... Máte nějaké důkazy, kromě toho, že to říká pan žalobce? Důkazy nemám, protože jsem tam nebyl, tak já nemůžu. Takže opět já opakuji, jsou to pouze vaše domněnky. Stejně jako tady řešíte, jestli se žalobci zhoršil stav nebo nezhoršil. Prostě je to jenom vaše subjektivní záležitost. No dobrá, tak můžeme, odložte soud a my přineseme posudek buď psychologa nebo psychiatra, zda se jeho stav zlepšuje nebo zhoršuje. No tak pojďme od toho. Já věřím, že váš kamarádský vztah je velmi krásný, dojemný, ale ta obava je hodně, hodně přehnaná. Řekněte mi, vy už jste v domově důchodců několik let. Jak vy tam trávíte čas? Ten režim je tam jaký? No ano, když mě zemřela žena, tak jsem prodal byt a opatřil jsem si místo v domově. A můžu říct, že jsem tam spokojen. Máme tam režim... Ráno hygiena, dopoledne osobní aktivity, po obědě 2 hodiny volna a v odpoledne pokračování aktivit. Tak vidíte, tam se mám prostě děda líp, doma bude ležet na kanapi a co? Můžete nám říct, o jaké aktivity jde, co všechno se tam dá dělat? Dopoledne buď někdo jde pomáhat do kuchyně, jiní jdou na zahradu okopávat zeleninu, případně kytky. No v odpoledne ženy mají kroužek s ručný krukou. No a my chlapi tam hrajeme šachy třeba. No tak to zní moc hezky. Zdá se vám, že je tohle dostatečné, že no jste je, tam ale spokojený? Ono, každý člověk je trochu jiný. Karel, který je zvyklý na vesnický vzduch svého psa a sousedy, velice domově trpí. A co strava? Strava je výborná, domácí. Vaří nám tam kuchařky nedaleké vesnice, tak si nemůžeme stěžovat. No to zní skvěle. A řekněte mi, co třeba personál? Ani personál vychází nám velice vstříc, zvláště paní ředitelka.
je mladá a my máme za vlastní dceru, protože s každým si popovídá, a takže nám tohle to neschází. Takže jestli tomu rozumím, vy jste tam naprosto spokojený, nic vám tam nechybí. Ale jak říkám, Karel je jiný vzor, nemůžeme všechny lidi posuzovat stejně. To je, když vezmete Karla, dáte ho do města, mezi čtyři stěny, tak on se velice trápí a věřte tomu, že když si to bude pokračovat, tak tam dlouho nevydrží. Já se obávám, že je to spíš taková tvrdohlavost ze strany žalobce, protože vám je tam dobře, nikdo si nestěžuje, pouze žalobce. Já vám poděkuji, to je z mé strany vše. Můžu k tomu něco říct? Můžu, pane? Prosím, ale stručně, pane žalobce, postavte se. Já bych chtěl říct toto, co říkal Aleš. Každý jsme z jiného těsta. A já jsem chtěl říct jenom toto, že já si tam nepřipadám doma mezi babkama, s kterýma si nemám co říct. Já jsem byl zvyklý žít mezi mladými, s kterýma si mám co popovídat, nějak osvěžit ten život. A hlavně v té přírodě, mě tam chybí ta příroda. Já se tam připadám strašně z těch stěnej mezi těma stěnama. I kdyby tam vařili sebe líp. Asi takhle. Já si tam připadám hrozně. Já chci mít volnost. Baráček, zahrádku, všechno. Pejskem chodit a tohleto. No, tak to jsem chtěl všechno říct, že si tam nepřipadám doma. A hrozně jsem nepředpokládal, že se mi tam zbaví na doživoti, že tam mám dožít své stáří. Promiň, Přemku. To je všechno. Děkuju. Můžete se posadit. Pane svědku, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, máte návrhy na doplnění dokazování? Nemáme. Ne, děkuji. Soud tímto prohlašuje dokazování za ukončené. Paní právní zástupkyně žalobce, předneste váš závěrečný návrh. Vážený senáte, dnešní jednání potvrdilo, že vnuk mého mandanta se nechová k dárci uctivě, nejeví o něj pravidelný zájem. Žalovaný se ani na tomto jednání nevyjádřil ve smyslu, že v blízké budoucnosti plánuje vzít žalobce z domova důchodců a nastěhovat ho zpět do domu. Můj mandant v domově důchodců trpí a nikdy by nesouhlasil s vystěhováním, pokud by nebyl přesvědčen na základě slov žalovaného, že jde o stěhování dočasné. Navrhujeme proto zrušit platnost původního rozsudku. Děkuji. Paní právní zástupkyně žalovaného, předneste váš závěrečný návrh. Vážený senáte, nadále nesouhlasíme s podaným návrhem. Trváme na tom, že žalobce potřebuje vzhledem k jeho zdravotnímu stavu odbornou pomoc. Podotýkáme, že můj mandant při osobních návštěvách v domově důchodců nikdy nepozoroval, že žalobce nějakým způsobem trpí, což konec konců nebylo prokázáno jinak než subjektivním vyjádřením svědka protistrany. Je třeba mít na zřeteli, že můj mandant si založil rodinu a dvoupokojový domek není stavěný tak, aby v něm žili tři generace. Darovací smlouva byla podepsána dobrovolně. Na žalobce nebyl vyvíjen žádný nátlak. Byl to jeho nápad darovat dům vnukovi. Proto navrhujeme soudu, aby zamítl návrh žalobce jako neopodstatněný. Děkuji. Děkuji. Soud rozhodne. Kolegové, blížíme se k vyhlášení rozsudku. Chci slyšet váš názor. Co si o tom myslíte? Pane předsedo, je to opravdu těžké. Ale všechna fakta svědčí, že darovací smlouva byla podepsána dobrovolně. Mám ji tady před sebou. Evidentně ji vypracoval schopný právník. Je prakticky nenapadnutelná. Petře, to přece víme, to je černé na bílém. Na celou věc je nutné pohlížet z morálního hlediska. No, mladý chodí za dědou, když má čas, ale protože s manželkou mají klasické manželské problémy, tak toho času moc nemá. No a dědovi je to líto, ale kvůli tomu nemůžeme zrušit darovací smlouvu. Ano, pokud jste dobře poslouchali výslechy, tak mladý, jak říkáš, chodí sice za dědou, ale jen v době, kdy pobírá starobní důchod. Ten mladý si tam chodí pro peníze, což dědeček nikdy nepřizná, protože svého vnuka má opravdu rád. No ale jak by se tam všichni tři vešli? A ještě navíc s malým dítětem. Jak si to představuješ?
Petře, ale to je jejich záležitost. Oni si to musí vyřešit, ale nemůžou svou bytovou situaci řešit na úkor starého člověka. Ona má své rodiče, mají jednopokojový byt, mohou jít do pronájmu, mají daleko více možností než tento starý pán. No a my řešíme darovací smlouvu, ne bytovou situaci. Kolega má v podstatě pravdu. Oba dobře víte, že můžeme rozhodnout ve prospěch starého pána. Máme mnoho důkazů k tomu, že dochází v tomto případě k navýsost nemorálnímu chování. Máme právo, máme morálku, máme etiku. Shrňujeme si to. Starý pán dal svému vnukovi 200 000 korun na rekonstrukci domu. Ten mladý kluk ty peníze použil na rekonstrukci svého bytu. To je vysoce nemorální. Copak to je málo důkazů k tomu, abychom starému pánovi pomohli? Každý to vnímáme jinak. Přítomní, vstaňte. Nejvyšší soud jménem České republiky vyhlašuje rozsudek ve věci žalobce Karla Nezvady proti žalovanému Přemku Homolkovi. Nejvyšší soud ruší rozsudek soudu prvního stupně v celém jeho rozsahu. Nejvyšší soud určuje, že darovací smlouva mezi žalobcem a žalovaným zanikla. Žalovaný je povinen zaplatit žalobci k rukám jeho právní zástupkyně náhradu nákladu řízení v celkové výši 18 850 korun. Sestávající se ze zaplaceného soudního poplatku a náhrady nákladů za právní zastoupení. Soud skončil, můžete odejít. Tak co, Přemečku, odvoláme se, ne? Vždyť se nemáš kam odvolat, tohle už je nejvyšší soud. Ještě existuje Evropský soud. Ne, já už se nikam odvolávat nebudu, prostě už jsem se rozhodl. Tak vážně? To je jako vážně. Karle, pojď, taxík čeká. Jo, prosím tě, já bych, promiň, já mu chci něco říct. To ti bude selhát. Já bych prostě chtěl, mě to mrzí, já bych chtěl, abych to bylo jako předtím. Ty co myslíš, jak si já? Myslíš to vážně? Jo, já jsem si tady uvědomil dost věcí, prostě mě to mrzí. Strašně si mi chyběl a bude to tak těžko dřív, jako? Jo, určitě, jo. Přítelky, jak to dopadne dobře, že? Jo. Jo. Promiň. Dědeček se s vnukem skutečně udobřili a udělali nepsanou dohodu. Do 3 měsíců se děda do svého domu vrátí. Přemek věděl, že do té doby musí plánovanou rekonstrukci opravdu stihnout. Včetně přístavby malého pokojíčku pro ještě nenarozené dítě. Petře trvalo dost dlouho, než se s rozhodnutím svého manžela vyrovnala. Za 7 měsíců se mladým narodil syn Pavel a novopečení rodiče jsou rádi, že jim dědeček, synátora, čas od času pohlídá.